Sotva tak pro kočku. Pane Smithi, ty ryby dnes byly velké. Tak, ano? Takhle velké? Pane Smithi, hledej mimozemskou energii. Jistě. Jo, a pane Smithi, pořádně rozhoď síť. Jen ho v tom podporuj. Jsem rád, že je tu Sky. Konečně někdo, kdo ocení můj komediální talent. Sarah Jane, možná tě bude zajímat, že Muzeum kultury zrovna vystavuje pradávné totemy. Je mezi nimi i takzvaný totem ztraceného kmene. Tam chtěl jít můj táta. Prý ho našli v jeskyni, jako by byl schovaný. Nechápu spojení. Ten totem byl nalezen v poušti Mohave. Legendy kolem jeho objevu říkají, že když jej přesouvali, přišla odnikud bouřka a pršely ryby. Takže co bývá v muzeích? Hlavně mrtvý věci. Lidé rádi koukají na mrtvé věci? Není vám to divné? No, mně teda jo. Muzea uchovávají naši minulost, jsou fascinující, uvidíš. Naši se tam potkali. O, romantické. Tvá máma nevypadá, že ráda muzea. Ono pršelo. Aha. Hele, nemáš drobný? Jen na sendvič, prosím. Jasně, tady, dej si. Třeba se slaninou. Dík. Proč chtěla peníze? Asi nemá domov. A proč si je dal? Nejspíš za to nemůže. To je krásný. Já bych spíš řekla děsivý. Podívej na ty tváře. Na totemu by nemělo být nic zlověstného. Fungovaly jako knihy příběhů. Vyřezávaly je jako Hele. Stvárnění mýtů nebo historie rodiny. Ještě že ne mý rodiny. Ty seš ale vtipnej týpek. Třízka. Exponátů se nesmíte dotýkat. Omlouvám se, Clyde to nemyslel zle. Clyde Langer, já totiž miluju umění. I když občas trochu kouře. Zdá se, že ty si dopadl hůř. Máš, bebíčko, ty velký mimino. Sarah Jane Smithová, novinářka. Samantha Medigenová. Vedu zde oddělení antropologie. Zdá se, že jste objevila souvislost mezi totemem a rybami padajícími z nebe. Takže to vážně způsobil ten totem? Ne, jistě, že ne. Ona k nám nepatří. Má dcera má smysl pro humor. Vážně? Musím říct, že lepší reklamu mít nemůžeme. Hetokumtek stojí na naší straně. Omlouvám se, proč Hetokumtek? Podle legendy byl Hetokumtek zlý bůh válečník, který sestoupil z nebes, aby zotročil lid z velkých plání. Ale příběh říká, že veliký kmenový šaman Hetokumteka oklamal a uvěznil ho v totemu. V tomhle totemu? No, je to jenom příběh. Pokud mě teď omluvíte... Tak co, Sarah Jane? Byl Hetokumtek bůh válečník nebo hnusnej vetřelec? Maskující se za boha. Nebylo by to poprvé. Nevěřím v magické schopnosti šamanů. A podle skenu neobsahuje cizí energie. Pokud něco z vesmíru způsobilo tu spršku ryb, tenhle totem to nebyl. Ani Hetokumtek. Mám tě. Jdeme.